Ne, se nevidí často, že se někdo zasměje nad Honzovým klipem, tak ukaž. Self-promo svých TikToků, co to kurva je? Jo, fekální party juchu, jo. Co to kurva je? Kdo jsou vůbec ti dva chlapci tady, do prdele mi řekni. Tůze miluj hovna, jo, jupi. Čede, chtěli bychom revealnout, že jsme v polyamorním vztahu. Můj chtíč nejde dále skrývat. Melíšku poslal. Co? OK, co to kurva je? Kdo to je, Metla? Ne, pomoc, má prdel, je pořád, pana, nechte mě. Vojto, že jsi Co vytřel to, po Kamoško, to AI je Tohle už je Přinesl kurva jsem si na tebe moc. ketlebell, ty kapitalistická svině. Tak pojď ty ostravský sráči. Bum, bum. Pánové, chtěl jsem se s vámi podělit o... Kámo, co to je? Tak to je, kamaráde, už trošku moc, ne? Jsem jako pro každou srandu, ale tohle už je úlet, ty kokot. Ten kettlebell byl jako to, že jsem chtěl namlátit Vojtovi